Jak je to s uzením? Dříve bylo uzení využívané hlavně pro konzervaci masa, tedy na prodloužení jeho trvanlivosti. Maso se v kouři tepelně opracuje, osuší se jeho povrch a tím je více chráněný před mikroorganismy. Ty potřebují pro růst vodu. Navíc se na povrch navážou látky z kouře, které bakterie ničí. Dnes ale uzené potraviny jíme hlavně kvůli chuti a vůni. Jak takové uzení funguje? Když pálíte dřevo v dírně, v kouři nenajdete jen oxid uhličitý a vodu, ale vyšší desítky dalších látek, které ovlivní chuť uzeného masa i to, jak vypadá. V kouři je například přítomný formaldehyd, který zesíťuje bílkoviny na povrchu masa. Pro chemiky to více přiblížím. Formaldehyd je jednouhlíkatý aldehyd, který spojí aminokyseliny z proteinů mezi sebou metylenovými můstky. Pro naše makroskopické pozorování to vidíme jako hnědou vrstvu na uzeném mase. Kouř dále obsahuje metanol, aldehydy, ketony, kyselinu mravenčí octovou, fenoly, estery, pyridin. No, je to velká směs o různých organických látek. Prvním varování je to, že v budícím kouři mohou být obsaženy i karcinogenní látky, například benzopyreny. Lze je omezit nízkou teplotou kouře. Benzopyren totiž těká nad 400 stupňů Celsia. Tady je častěji bezpečnější kupovat uzená masa z profesionálních udíren, kde se dá velmi dobře regulovat teplota. Při nízkých teplotách totiž karcinogenní látky téměř nevznikají. Dokonce jsou tyto profi zařízení schopná nebezpečné látky odfiltrovat. Bohužel, to v domácích udírnách neumíme. Uzení ale není jediná tepelná úprava, kdy tvoříme podobné látky. Grillujete jídlo na roštech nad žhnoucí vrstvou dřeva nebo uhlí? Tam, kde vám šťáva skapává do ohniště? Právě touto oblíbenou aktivitou v létě do těla přijímáte velké množství karcinogenů. Ale zpátky k uzení. Na uzení musíte pálit polena z tvrdého dřeva bez pryskyřic. Smůla totiž obsahuje hodně aromatických látek, které se při spalování uvolňují do kouře a opět by zvyšovaly koncentraci karcinogenů. Tak dobře, tvrdím tady, že tedy z profi udírny se nemusím bát rakovinotvorných látek. Je v uzeném něco dalšího, co není úplně ideální? Do většiny tepelně upravovaného masa se přidává solící směs z dusitany. Jako u všeho záleží na dávce. Dusitany se do masa přidávají z praktických důvodů. Za prvé zamezují bakteriální kontaminaci a za druhé chrání železo v mase před oxidací a díky tomu si maso zachová růžovou barvu a nezešedne. Super, skvělý, co když jich ale jím hodně? Dusitany se při vysokých teplotách mohou přeměňovat na nitrosaminy. To se děje v reakci dusitanové soli s některými aminokyselinami při teplotě nad 170 stupňů Celsia. Tedy, když uzené maso ještě pěkně opečete na pánvi. Opět se jedná o karcinogenní látky a těch do těla chceme přijímat co nejméně. Karcinogeny se v těle hromadí a způsobují mutace v DNA. Kromě toho, velké množství dusitanů může reagovat v našem těle s železem v hemoglobinu a ten pak není schopen přenášet kyslík v krvi. Je to hrozné? Dusitany najdete ve větším množství v ovoce a zelenině z hnojiv, takže není vše černobílé. Určitě je důležité zmínit, že uzené maso je i hodně nasolené běžnou solí. Pokud ho budete jíst často, dost pravděpodobně přešvihnete horní hranici denní dávky. Hodně solí může vést například ke zvýšenému tlaku. Určitě si uzené občas dopřejte. Jen z důvodu vysokého obsahu soli a dusitanů raději méně než více. Pokud navíc udíte doma v neprofesionální udírně, pozor na obsah karcinogenu. Dobrou chuť. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mne chtěli i v mé práci podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.